Ahojky přátelé, vítám vás u nového videa a dnešní video je dlouho očekávané, protože na tohle video každý rok se u mě na YouTube kanále čeká. A to, že se jedná o velkou kreslící soutěž 2021, což je teďka už pátý ročník, takže budu doufat, že jste tu od toho, že se chcete zúčastnit. Jdu vám říct, co se bude kreslit, jak se bude kreslit, jaké jsou ceny a do kdy máte čas se přihlásit. Velká kreslící soutěž začíná dnešním dnem 1. srpna a potrvá až do 31. srpna. Právě bych možná ráda začala tím, co jsou letošní ceny. Takže, prosím, přivítejte, nebo dá se to tak říct. Chtěla bych uvést, že letošním velkým kreslícím partnerem kreslící soutěže je stránka techdraw.cz. Máte to tamhle i krásně napsané na tašce, protože nám poskytli absolutně, ale absolutně neuvěřitelné ceny pro vlastně 6 výherců, protože budeme mít zase dvě kategorie, starší kategorii a dětskou kategorii a vždycky 3 výherce, takže pro 6 výherců. A teďka bych vám ráda ukázala, jaké ceny si pro vás připravili. Takže přátelé, díváte se na 6 velice obsáhlých výher pro vás od TechDraw. Když si zadáte stránku techdraw.cz, tak tam najdete všechny produkty, které tady vlastně i dneska ukážu. A třeba byste si je chtěli pořídit ještě teďkonc na kreslení do soutěže. A jdeme se podívat vlastně, jaké máme výhry. Vpravo jsou první, druhé, třetí místo starší kategorie, vlevo první, druhé, třetí místo dětská kategorie. Tak začneme třetím místem dětskou kategorií. Takže právě se díváte na výhru pro třetí místo dětskou kategorii. Tak začnu mýma oblíbenýma popisovačema fixkama Marvy, oni mají různé šířky. Pak tu jsou novinka Kokuyo, vlastně lepidla na všechno a mají vždycky různé takovéhle vzory. Pak teda klasika Pentel guma. Tady máte mikrotušku, velice luxusní fixa, kterou jsem vlastně prezentovala, Pentel Art, tak taky každá kategorie má alespoň jeden, tady tahle má tmavě modrou barvu a ta je vodoředitelná, je to třeba na kaligrafii, kreslení, je to hodně luxusní. Pak mnou hodně používaný tenhle štěteček, který vlastně se naplní vodou a opět vlastně ty fixy, které jsou vodoředitelné, můžete krásně s tím jako dotvořit, rozpít, je to hodně skvělý, taky každá kategorie to má. Další moje oblíbené, já to všechno používám, Marvy Artist Brush, tak každá kategorie má alespoň jako kategorie výhra, má některé barvy. Monami popisovače, Deco Marker vlastně na zdobení různých povrchů, třeba keramika. Třetí místo má i pastelky od značky Milan. No a hlavně vám rovnou poskytli i akvarelový karton, vlastně na kterém můžete kreslit všema těmahle fixama, které jsou vodoředitelné, protože to funguje pouze na akvarelovém kartonu, papíře. Nefunguje to na normálním papíře, tak jenom abyste nebyli překvapený, tak to rovnou máte k tomu. No a třetí místo má ještě tuhle luxusní výhru, protože tady od značky Milan taky obsahuje, vlastně to budete mít do školy, že jo, třeba tyhle dva další penálky, které jsou už naplněné. To je úplně nádherný. Tohle všechno zakoupíte i na té stránce techdraw.cz. Tak, druhé místo dětská kategorie, tady vidíme výhry. Vlastně tyhle nahoře má stejné, jenom třeba jiné barvičky. Novinka pro druhé místo je tenhle luxusní hand lettering block, Pentel Arts, další takovéhle brush pens v různých barvách. Liší se tenhle penálek, ukážu design vnitřku. Jo, jinak je ten obsah stejný, taky od značky Milan. A ještě má od značky Milan tady tuhle gumu. Druhé místo dětská kategorie. Tak a první místo dětská kategorie výhry vidíte zde. Opět nahoře podobné věci, které už zde byly. Zase třeba jiné barvičky. Teda co tu je novinka, tak jsou tyhle luxusní doodle krasopísanky. Tak naučíte se krásně krasopísmo. Pentel Arts Berry Brush Pens, tedy že jsou to zase ty jiné odstíny, než byly. A hlavně tenhle absolutně, ale úžasně krásný Milan penál. Tak a podívejte se, jak se otevírá. Já jsem už otevřela zip. Máte tu 4 naplněné další penálky a teda samozřejmě taky na otestování Pentel Arts tenhle růžový color brush. A přecházíme na starší kategorii, třetí místo. Jenom teda ještě třetí místo dostane také tento Milan penál. Ukážu design uvnitř. Nádherný. No a vlastně, co je tu ještě novinka, tak jsou Marvy Lepen Flex v těchto krásných pastelových barvách. Druhé místo starší kategorie má ty výhry taky absolutně luxusní. Tak, tohle je stejné, to už jste viděli. Tady tohle je, prosím vás, box na svačiny, třeba tak otevřem. Tada!
No a co je tu novinka a velká výhra, tak jsou tyhle Monami Puss Pen. Vlastně máte tady celou sadu, jo, podívejte se z obou stran. Ostatní vlastně dostávají takhle jako takový kusovky a tady je prostě celá sada. Pak jsou tu takovéhle štětečky na hand lettering. Tady tohle jste taky už viděli v jiných barvách. Tak, novinka tyhle luxusní gelovky, které jsou vlastně takové dvoubarevné. Podle toho, jak s tím obrázkem pak nakláníte, tak ta barva je vidět, jestli třeba růžová nebo taková fialová, modrá, zelená. Tak, tady tohle jste už viděli. No a taky tři popisovače. Hodně luxusní výhry. No a jste zvědaví, co se skrývá pod prvním místem starší kategorie? Tak tady to máme. Takže zase akvarelový karton, pak taky doodle krasopísanka. No, tady samozřejmě klasika, co jste už všechno viděli. Bude mít tady růžový pentl arts, pak tady tyhle ty zase lepenflex, monami, popisovače, samozřejmě opět gelovky. No a tady tahle sada luxusní od Marvy Artist. Ostatní kategorie mají takhle jako ukázku na zkoušku a tady máte všechny. No a hlavní výhra. Tohle, o tomhle jsem i já snila. Prosím vás, Pentel Arts Artist, což jsou úplně, ale úplně luxusní štětečkové fixky na ilustrace, kreslení, psaní a je to taková velká hlavní výhra. Takže první místo starší kategorie. Ale tahle soutěž je dělána hlavně proto, aby vás bavil kreslit, abyste si to užili. Třeba teď v létě přes ten srpen jste vyšli ven a mohli jste si něco vytvořit, takže je to hlavně o té zábavě. Není to tu o soutěživosti a šílenosti jako být ten první, ale užijte si to. O tom je vlastně celý můj YouTube kanál a ta myšlenka, proč tohle vlastně s váma dělám, proč spolu kreslíme, tvoříme a vlastně si to tak užíváme. Já mám pro vás speciálně taky výhry ještě další, protože jsem vám chtěla také něco dát a říkala jsem si, že nejlepší bude asi z mého e-shopu dominovak.cz, takže jsem pro vás dokonce takhle hezky vytvořila, jo, diplomy. Jo, mimochodem, poprvé budou letos diplomy, ty ještě loni nebyly, ani předloni a tak, takže jsou z kvalitního fotopapíru, podívejte se. Tady vám pak napíšu jméno, pro koho to je. Vlastně vždycky za první místo velké kreslící soutěže ve starší kategorii třeba. První místo ode mě získává poukaz na 1000 korun nákup na mém e-shopu. Druhé místo 700 korun nákup na mém e-shopu. A třetí místo nákup za 500 korun na mém e-shopu. Přecházíme k tomu hlavnímu, co se bude kreslit. Všichni, pokud máte můj vlastní skicák 2021, tak se ho můžete vzít do rukou a koukat se se mnou. Pokud ho nemáte, vůbec to nevadí, protože vždycky tahle velká kreslící soutěž v srpnu je pro úplně všechny. Nepotřebujete k tomu můj skicák, ale pokud ho máte, tak máte výhodu tu, že nebudete muset svou předlohu tisknout. My totiž použijeme jednu, kterou uvolním úplně vám všem. Najdete ji v popisku pod videem, tam si ji stáhnete a vytisknete. Bude krásně letní a zábavná. Stránka plavky skicáku. Tak, to je hashtag této stránky. Tahle stránka má rozměr A4. Když si ji vytisknete a bude to trošku menší nebo větší, tak to vůbec nevadí. To je jenom tak orientačně pro vás. To, že si to vytisknete, je podmínka téhle soutěže. Protože je to taková jako jistota, že vím, že všichni kreslí to samé. Je pak trošku to s čem jako porovnávat a že jste všichni začali ve stejnou dobu. Ještě jednou, tuhle kresbu najdete v popisku videa. Tu si rozkliknete, uložíte, vytisknete a začínáte. Jedna osoba, jedna účast. Kdyby jsem zjistila náhodou, že se zúčastníte dvakrát, tak budete diskvalifikováni, protože už takhle přijde strašně moc kreseb a já to budu muset třídit. Teď se Zakem to bude o dost náročný, protože mám jenom pár chvil přes den na to vlastně věnovat se svým věcem. Pokud máte sourozence, který se chce účastnit taky, tak to je v pořádku, to se klidně můžete přihlásit teoreticky i pod jedním e-mailem, ale prostě jedna osoba, jedna účast. Čím budete kreslit? Jako loni smíte používat pouze tradiční techniku kresby a malby. To znamená žádné mobily, žádné tablety, žádné počítače, nic. Vlastně i hlavní myšlenka skicáku je, že vlastně nekreslíte tím počítačem, nemusíte furt koukat do těch mobilů, tabletů. Přecházíme dál. Tak, snad to vidíte dobře. Budeme mít letos opět dvě kategorie. Předtím bývala dokonce jenom jedna, já jsem se loni rozhodla, že budou dvě. Jsem docela zvědavá, jak vůbec ty dvě kategorie zvládnu uchopit, protože se Zakem, jak jsem říkala, mám hrozně málo času. A proto teda chci říct, že opravdu není žádná třetí kategorie. Už by to bylo neuchopitelné, už by bylo najednou místo 6 výherců 9 výherců. Mám na starosti přes 1000 e-mailů a kreseb a musím fakt každý, a vždycky nebojte se, každý otevřu, protože to je součást toho, tak musím to i prohlídnout, zvážit, jestli máte kresba postoupit nebo ne, takže proto jsou dvě kategorie. Dětská kategorie 0 až 11 let, dospělá 12 až 100 let.
vůbec se toho neděste. Jak jsem říkala, já jsem už za ty roky právě dělala několik kreslicích soutěží a právě ve 12 letech mi spousta slečen vyhrávalo vlastně veškerý ty soutěže. Protože některý dokážou ve 12 letech tak mistrně kreslit, jo, jako neuvěřitelně. Tak, prosím vás, já už čekám opět zprávy, že vám je teď 11 let, ale třeba, že vám bude 15. srpna 12, jo. Tak takhle, pokud začínáte tu kresbu kreslit jako 11-letá, jo, 11-letý, tak se přihlašte ještě do té dětské kategorie. Pokud vám je už teď v srpnu 12, tak už patříte sem, jo. Jak se přihlásit, je teď asi pak taky hodně důležitý, že jo? Vy vlastně tu kresbu vytisknete, dokreslíte, vyfotíte a pak pošlete na e-mail. Jedině a pouze na e-mail, nikam nám to neposílejte, já si to budu ukládat do počítače. Takže dětská kategorie má e-mail kreslení dětské, @seznam.cz. A starší kategorie má kreslení dospělé, @seznam.cz. Napište mi do e-mailu aspoň vaše křestní jméno, třeba Anička. Ono to skoro stačí. A přiložte hlavně ten obrázek do přílohy. Přiložte ho, to je hrozně důležitý, protože častokrát mi chodí prázdné e-maily, což je škoda. Jenom dávám vědět, že já jsem loni neodepisovala na ty e-maily, vůbec jsem to nestíhala, vždycky jsem si je hlavně prohlížela, takže se nebojte, nestalo se ještě nikdy, že bych ten e-mail neotevřela, i když se přihlásilo přes 1000 lidí. Přihlašujte se nejpozději do 31. srpna. Ještě 31. srpna můžete do půlnoci ten obrázek odeslat, protože od 1. září já to budu už jako sesumírovat a 2. září vyjdou výsledky. Takže si to zrekapitulujem. Neposílejte nic na oba dva e-maily, pouze na jeden, podle toho, do které kategorie patříte. Nesmíte se přihlásit s dvěma kresbama, jenom jedna, jinak by byla diskvalifikace. Důležitá věc, nechvátejte. Vůbec není třeba hned dneska mi ten obrázek poslat, nebo být co nejdřív první. O tom to vůbec není. Naopak, počkejte klidně, fakt to pečlivě dotvořte. Ještě vám poskytnu trošku takový tip, návod, jak tu kresbu vlastně dokreslit. Takže máte tu dvě slečny, nebo můžou to být slečny, nebo cokoliv jiného, to je na vaší fantazii. Ty dokreslíte, ale jde i o to pozadí, do kterého vlastně zasadíte. A častokrát to pozadí hodně určuje, zda třeba postoupíte a ukážu vaši kresbu ve videu a třeba vyhrajete. Protože když někdo si dá práci i s tím pozadím a fakt jako vytvoří tomuto pozadí luxusní, tak ty kresby většinou postupují dál. Kdy budou výsledky? 2. září. Vyjde video na YouTube, kde prostě bude veliké vyhlášení celé této soutěže, protože 1. září si to natočím a 2. září budou teda výsledky. Já ve videu ukážu pravděpodobně top 30 nejpovedenějších kreseb ze starší kategorie a top 30 nejpovedenějších z dětské kategorie. Takže pokud chcete vlastně to dokreslíte a vyfotíte, tak to můžete nahrát na Instagram a přidat ten hashtag plavky z kycáku, aby i všichni ostatní už teď třeba viděli vaši kresbu, nebo kdyby se pak stalo, že třeba někdo se ve videu náhodou neukáže, tak právě hodně lidí chtělo si prohlídnout všechny kresby. Ještě bych z loňska chtěla přiřadit vlastně ukázku toho, jak nejlépe váš obrázek vyfotit, aby to bylo pro mě co nejlépe možný zhodnotit. Fotíte. Tohle je ta A4, kterou máte a nejlepší je asi mít bílé pozadí nebo nějaké neutrální a koukejte se, jak to vyfotím, jo. Pokud to nemůžete oskenovat, což by bylo ještě lepší, tak fotíte takhle. Takhle fotit je teda nic moc. Ani takhle, no. Ať to zkrátka nemáte nějak špatně jako ufiklý, prostě takhle ze zhora rovně je asi nejlepší. Tak, ta fotka následně vypadá takhle, což je úplně akorát vhodný. Tohle z dálky je taky špatné focení, jo? Tohle nic neuvidíme, je to škoda. Přibližte to takhle hezky. Tak jo, přátelé, to už je asi všechno. Doufám, že jste si poslechli celé video. Kdo se chce účastnit, opravdu potřebuje si poslechnout celé video, protože tam jsou veškeré body od toho, co se kreslí, jak se přihlásit, jak to nejlépe dokreslit. A doufám, že se vás účastní co nejvíc. Děkujeme taky stránce techdraw.cz, kde vlastně si můžete už teď i případně pro vaše teď zkreslení třeba zakoupit některé věci, které vás třeba už teď mezi výhrama zaujaly, tak se mějte zatím hezky a těším se na vaše kresby. Ahoj!